Musí se soustředit.
Thank you.
Thank you.
nás devět, jo? Co děláš, za co bereš peníze? Děláš sami zmetky tady. Co?
Michale! Michale! Ty vole! Ty rozvrtáš trávník akorát. Budeš spravovat. Pojď, zapoučíte. Ale, tam ne. Zase jsme v kůzí, hej! Proč chodíme? Chyba noha, pojď do vaně. Trochu je podbu, trenáre. Borci, pojďte to zvednout, my jsme v kůzí, dá se pojď hrát! My rozstojíme, čekáme! A jeď už, na co čekáš, na tebe běhne na záda, ti skočí? No, to ne. Hele, divočíš. Návrat, pojďte!
Vylez! Počkej na laďu, počkej na laďu! Tak to byla, pojďte čas, pojďte, dělej. Na písky hraje, pojďte, pojďte.
Můžete mít, vole, jako to, co on tady již popál, vole, dělal, vole, tak... Máte na obož, jde. Hrdní hlava. Kupte, kupte. Já ruku. Dobrá. Já. Ještě. Ale vejš, ale to! Skvěle, Šivo! Máme papír? Nemáme. Já jsem jim chtěl napsat to. Vojto, 3 minuty, jo? Jedna. Sam, vezte si. Já teď, vole, vymýšlím, vole, jak to vem rád potom, vole. Jako v první akcíně? Neboj se, do příště teď nevyhrám. Tak jo. Ale já myslím, že nejseš ve klidku, ale šéfa. Cože? Tak kde jí máš? Tady nevidím vršek. To dělal včera. Ale vole, my si dáme balón.
pojď! Ale! Pojď ještě, pojď, dám, půjdejte to dám! Tady budeme mít normální. Já si je poskládám. Dáme go, Arapo! Jaký gola? Pičo, dobře. Hej, tak počkej, pojď to tak pedu. Další od pedu, ale chci dáme. Dobře, Sande. Přidáme. No. Pejkolu, jo, hnedka. Hej, Šmíní, Šandy, Jonáš, nahoře vetře. Blažo, Blažo s Ferkem ve stoperce. Jo, vici na stopera, Pepo, levá záloha. Jelena, pravá záloha, ale bež po hlavu dozadu. Hej, jsi v tribu, pane. Jo. Dobře, Šmíní. Jelej, ale jeden, ať si mi ta zaber, hej! Napadej, napadej, hej, pojď, ať si mi ta! Puzo, puzo, puzo! Pando, ale pojď pomoct dozadu, spadni! Dobře, pojď, Verko! Hej! Pojď! Luka! Pojď, aktivita, aktivita, pojď, hej, jeden! Pičo, bude se, že se ti přijde dát gola, já jsem z toho pohledal. Pičo, víš, ty blíž k Sobičovi. Nahoru, pojď, dělej, pojď nahoru, dělej! Nahoře, ty si pojď hrát, víš? Skvěle, Ferik. Zaber! Pojď, sežero, pojď pátky, dělej! Dobrýba, hoď už! Dobrýba mě přihodí! Dobrý! Dobře, pojď ještě, pojď! Pojď, hraj, hraj, hoši, zase! Magali, jde, taky spokojím. Ty čo s první bodlou, vole! Ježíši, Maria! Blážo, Blážo, nahoru, kurva, nahoru! Jdeme, Repo! Jelene! Jelene, odraz! To se kdyby to bodlo, vole, z první to tam mrdlo, vole, tak je to bolo. Peto! Peto! Jednoduše nahoru! Nahoru, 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 pojď, hej! Vegi, nahoru, nahoru, pojď, dělej! Šandy, pojď! Nahoře! Ne, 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 ne! Hej, čekaj! Milá, nevíme! Víme, jo? A ještě tamhle, když tak. Pojď, pojď, pojď!
Takový šance a... Dobře, ještě soubor, Ferko! Už to měl mu dát, vole, hned! Maria. Jelene, podpoř to nám, daj! Stůj tam! Vyšel, hej!
Šandy, nahoru. Vyhlašila Šandy. Hej, taky, Jony, natáhni to. Jiný, tebe dvou nahoře, jo? Zrychluje to, do hostí. Musí, co vymýšlí ve mailu. Proč mu nepřijel? Jo!